Hezký den, vítejte u dalšího dílu Opavského expresu. A co v něm? Dozvíte se, že Opava kvůli zářijovým povodním přišla o stovky stromů. Ve městě se stále odklízí povodňový odpad a tréninková kavárna neziskové organizace Anima Viva se po letech dočkala grafického manuálu. Opava kvůli zářijovým povodním přišla o stovky stromů. Některé velká voda vyvrátila, jiné poškodila natolik, že ohrožovaly bezpečnost a musely být pokáceny. Pracovníci odboru životního prostředí Opavského magistrátu pečlivě kontrolují stromy ve městě. Řadu z nich poničila zářijová povodeň a jsou pro kolem jdoucí hodně nebezpečné. Občanům se nelíbí, že kácíme stromy. Asi jednou z největších těch afér byla kácení stromů v Kateřinkách za hasičárnou, kde opravdu ale došlo k poškození kořenového systému těchto stromů. My tam žádné parkoviště, protože ty spekulace se tady objevily, nebudeme stavět, nemáme v úmyslu. Ten park se bude obnovovat. Na městských pozemcích už bylo vykáceno 450 stromů, dalších 50 stromů na těch soukromých. Hodně stromů bylo poškozeno samozřejmě v městských lesích, hodně stromů bylo poškozeno třeba kolem ulice, jak byla ulice Rybářská a tak dále, kde asi budeme dále pokračovat. Hodně stromů bylo paradoxně pokáceno i v sídlišti na Olomoucké, kde vlastně nebyly zaplavené, ale v rámci toho deštivého období došlo k naklonění těch stromů a opravdu tam bylo pokáceno řádově 20-30 stromů. Kácet se budou i mnohé vzrostlé stromy kolem městského náhonu, kterým velká voda obnažila kořeny a hrozí tak jejich pád. Bohužel to nebezpečí, že by mohly spadnout, tam opravdu hrozí a v mnoha místech může být veliké. Opravdu nekácíme zbytečně. Můžu garantovat, že životní prostředí není ten odbor, který by chtěl snižovat množství zeleně ve městě, ba právě naopak byl ten, který se hodně podílel na výsadbě stromů, jak byla akce 800 let pro Opavu a už se nám opravdu podařilo vysadit toto množství. Ale povodeň nám trošku seškrtala plány a bohužel v rámci bezpečnosti to určitě budeme dělat dále. O úklid povodněmi vyvrácených nebo jinak poškozených stromů se postaraly technické služby. V současné době můžeme říct, že naprosto většina těch stromů, které byly vyvráceny nebo nějakým způsobem poničeny povodní, tak jsou nařezány, zlikvidovány, zůstaly pouze pařezy, které budou postupně odstraňovány. Jakmile odvezeme nebo ukončíme odvoz těch povodňových odpadů, tak se dostaneme i k tomu, abychom odstranili to nanesené bahno ze zelených ploch a budeme postupně revitalizovat i ty zelené plochy. Pousta bahna je zejména na sídlišti v Kateřinkách, a to v oblasti ulic Antonína Soby a Šrámkova. Odklízet se ale bude i v dalších oblastech, které byly zaplaveny. Opavě stále uklízí povodňový odpad z domácností. Od listopadu už ale není možné zaplavené věci odkládat na volné plochy před domy. Lidé si tak zdarma mohou u technických služeb objednat kontejner. Technické služby v Opavě stále čistí město od povodňového odpadu. S nakládáním a svážením věcí nahromaděných před domy v záplavových oblastech bude až do konce listopadu pomáhat i armáda. Svážíme ten odpad z těch ploch tak, aby to bylo čisto. I nadále, ale budeme odpady svážet pomocí kontejneru. Občané mají do konce měsíce listopadu možnost si objednat u nás kontejner na odložení těchto povodňových odpadů. Ten odvoz odpadu do konce listopadu je zdarma, je tedy na náklady města. Poprosíme ale občany města o shovívavost, protože v současné době, jak známo, je svátek všech svatých, takže svážíme odpady a kontejnery ze všech městských hřbitovů. Od 11. listopadu bude probíhat podzimní úklid ve městě, tam bude taky probíhat rozmístění těch kontejnerů, takže těch vozidel nemáme takový dostatek, včetně externích firem, abychom stihli všechny ty požadavky pokryt. Povodňový odpad mohou lidé odvážet i do sběrných dvorů. Ten v Kateřinkách bude jako jediný výjimečně až do poloviny prosince fungovat v letním provozu, tedy déle než ostatní. Děláme tady klasické úpravy po povodních. Vysušuje se podlahy a takové ty stavební práce. Bylo tady dost hodně vody, takže práce je pořád a pořád dost, že? Ale dá se to zvládnout, no. Kde můžem, tak pomůžem, že? Asi 40 metrů, 50 jako to bylo.
No v bytě jako přímo, jako víte, takže žádná legrace. Takže to je podobné, jako to bylo v tom 97. roku, akorát jsme byli mladší. Ta zapalová oblast, co tak se to teďka nazývá, jako jo, je celá v pohybu a to vám zahýbe z domě. A vy jste volali i statika? Oni říkali, že stejně to ještě předčasné, protože to se ještě pořád všechno hýbe, jako jo, ta voda tady ještě je. A totiž to podloží úplně jinak funguje, že je to sucho, anebo když je mokro, jako víte. To poznáme i podle toho, že se nám třeba špatně otvírají dveře. A si to zaplatí ti, co to zapinkali, jo? Neměli na přehradu, tak teď mají na bordel. Kromě toho, že stále provádím ještě dočišťování městských vozovek a městských chodníků, tak zajišťujeme i opravy těch vyplavených částí těch chodníků. Jedná se zejména o ulici Ochranovou a něco bylo na ulici Nákladní 28. října, takže těch oblastí je víc. Většinou jde o několikametrové úseky vodou poničených komunikací. Tréninková kavárna neziskové organizace Anima Viva se po letech dočkala grafického manuálu. Ten pro ní vytvořili studenti grafického designu Střední školy umělecké a průmyslové v Opavě, se kterou úspěšně spolupracovala i na jiných projektech. Tréninková kavárna Animy Vivi, kde pracují lidé s mentálním postižením, příští rok oslaví 10 let a dosud neměla svou značku, na kterou by byli zaměstnanci hrdí. To se teď změnilo díky studentům umělecké průmyslovky. Tento projekt vlastně toho grafického manuálu kavárny byla vlastně klauzurní práce toho třetího ročníku. Ten vítězný návrh je nejlepší tím, že je takový hravý, vyjadřuje vlastně AV, zkrátka Anima Viva, je to kavárna, takže kafe, ale zároveň ten pohárek neznačí jenom různé druhy kávy, třeba může evokovat to latéčko, ale třeba i různé domácí limonády nebo jiné míchané nápoje, které my tady třeba v letní sezóně děláme. Anima se vybírala z celkem 11 návrhů a neměla to vůbec jednoduché, výsledek ale stojí za to. Já jsem hlavně pracovala s písmem, původně to mělo vypadat jenom takhle, ale potom jsem se jakoby rozhodla přidat tu skleničku, aby to nějak symbolizovalo tu kavárnu. A chtěla jsem použít výraznou barvu, aby to nešlo přehlednout. Toto je dárkový poukaz, tady jsou cenovky, tady je kartička věrnostní a tady je potom firemní oblečení, což je tričko a zastěra. Strašně moc návrhů tam bylo, než jsem vymyslela úplně to finální logo. Takže bylo to hodně práce, ale asi moje nejlepší práce, bych řekla. To, co se realizovalo tady u mě, byl letáček. Za ten jsem moc ráda, protože jsem upřímně moc nečekala, že by to takhle mohlo dopadnout a udělalo mi to velkou radost. No a vlastně, co se týče loga, tak tady tenhle návrh za mnou je můj a je to pro mě hrozně velká zkušenost. Ti naši grafici jsou velice šikovní a je to vidět ve školách, školkách, dětských domovech, azylových domech. A tady vidíte sami, že pro AV Café vyráběli taky různé projekty. Logolink dělali a jsou vidět. A já bych chtěl poděkovat těm našim žákům, protože opravdu nás jako školu reprezentují a tím, že jsme vidět, tak je to úplně super. A taky chci poděkovat i vlastně tomu AV Café, že nám dali tu příležitost se realizovat. Já si myslím, že to je ta krásná ukázka, jak by to mělo fungovat. To znamená, že máme tady k středoškoláky, máme tady konkrétní projekt firmy Anima Viva, která je neziskovkou a která dělá úžasnou práci pro vlastně lidi, kteří mají nějaký duševní handicap a že se to podařilo propojit dohromady. Není to ojedinělý případ, protože vlastně tahle škola, střední škola pomáhá i v našem školství základním, i v mateřských školách. Studenti grafického designu umělecké průmyslovky už Animě mimo jiné pomohli s redesignem loga, letáčky a zkrášlili i vstupní chodbu Centra sociální rehabilitace. A jsme u konce. U dalšího dílu Opavského expresu se na vás budeme těšit ve středu. Mějte hezké dny a na viděnou příště.